letošním roce slavíme 130. výročí Otterndorferovy knihovny, která byla slavnostně otevřena 21. srpna. My jsme k tomu připravili doprovodné akce. Samotné oslavy proběhnou 10. září. Začínají ve 13 hodin, kdy návštěvníci mohou si prohlédnout interiér knihovny, ale také depozitář, který je normálně nepřístupný. Od 16 hodin bude v knihovně přednáška, která bude mapovat nejen samotnou knihovnu v průběhu let, bude mapovat i to, co nás čeká, protože nějaké změny proběhnou, a také život mecenáše, který nechal vystavět. K tomu se váže také výstava, která bude v Městském muzeu. Ta se jmenuje Otterndorferova knihovna v proměnách času a její vernisáž proběhne ten samý den v 17:30 hodin. Ta výstava nebude ryze světavská. Poprvé se podíváme také na budovy, které Valentin Oswald Otterndorfer nechal vystavit třeba v Brně nebo v New Yorku, a stejně tak se podíváme na osud jeho rodiny. Přednáška samotná proběhne v přednáškovém sále Otterndorferovy knihovny, kde teda bude celý ten program od té jedné hodiny. Návštěvníci budou moci zhlédnout také videozáznamy, které byly pořízeny před 30 lety, když se slavilo z té výročí otevření knihovny. Ta přednáška samotná bude trošku do dnešních dob, ale nebude o knihovně jako takové, ale spíše o té budově. Co tam dneska máme a co nás teda v budoucnu čeká.